Rožnovský domov pro seniory prochází už 3. měsíc rozsáhlou rekonstrukcí. Klienti z pavilonu, které se opravují, museli domov po dobu stavebních úprav opustit. Některé si vzali do péče příbuzní. Ti, kteří tuto možnost neměli, museli hledat jiné řešení. V nejhorším případě pobyt v léčebně dlouhodobě nemocných. Podané ruce vám pomohou. To je motto Zuberského sociálního družstva. A skutečně pomohli. Předsedkyně Šárka Dořičáková našla řešení pro 6 klientů Rožnovského domova. Od konce srpna bydlí v tomto domku v Zubří, a to s plně zajištěnou pečovatelskou službou a nepřetržitou osobní asistencí. Vypadá to na delší dobu, protože rekonstrukce se trošičku zpozdila a začala o měsíc později, tak předpokládáme, že klientky tady zůstanou do poloviny prosince. Každá klientka má svůj pokojíček se svým sociálním zařízením, má takové své zázemí, může za ní přijít rodina, kamarádky, kdykoliv, má to vlastně jako doma. Dobrý den, paní Polášková, svačinka. Děkuji pěkně. Františka Polášková přišla do Rožnovského domova z Jeseníku nad Odrou. Rodina si ji po dobu oprav nemůže vzít zpět a tak našla přechodný domov právě v Zubří. Stejně jako Alojzie Galusová. U nás se to všechno opravuje v Rožnově, to Ačko, tak nás tak jako rozdělali. Nad přijetím nabídky podaných rukou přestěhovat se na určitou dobu do domku v Zubří neváhala ani chviličku. Velice jsem spokojená. Chodím i potom po okolí, tady velice se mě tady líbí. Ve společnosti osobní asistentky, kamarádek, zástupců podaných rukou a městského úřadu ze Zubří oslavila paní Alojzie právě v těchto dnech krásné 80. narozeniny. Mnoga léta zdraví byli, mnoga léta žili. Sociální družstvo Podané ruce působí v Zubří již déle než 2 roky. Zaměstnává 9 zdravotních sester a pečovatelek. Kromě pomoci seniorům poskytuje osobní asistenci i dětem. Zájem o sociální a pečovatelské služby mezi klienty stále roste.